Zdar lidi, vítám vás u prvního videjka ze Slendermana. Uvidíme, jak se to podaří. Protože už jsem posranej teď hned na začátku. No mě teda. Už to určitě znáte. Že to se tady určitě má dělat. Musíte nazbírat 8 papírků a vyhráli jste hru. Se Slendermanem, ale to se nám zatím, to se mi nikdy zatím nepovedlo. Ani nepovede. Ani nepovede, přesně tak. Já to nechci hrát. Mami, come on. Posedem sám. Výdech, nádych. Jestli se nesilí chce. Já taky ne. Jestli nás čím nedovedl. Ten strom nechci vidět. Ten strom. Já mám bobky jak svině a ty vole. To bys nemohli vypadat nějakou lepší, že? Ne, nemohli. To je ten barák? Nebo byly bobky, jo. No to je tady ten barák náš. Piči, Tady nás chytil jednou, nebo dvakrát už. No, to se poserem. 3, 2, 1, tady vole, takže vykončíme videjko. To bys to fakt se bylo, no. Jo, piče. Jo. Hej, piče, tam byl, čum. Nečum nahoru, pička, se poseru. Hej, pič do prdele, hej, kurva, já jsem posraný jak prase. Hned se uvidí. Neboj se, dobrý. Neboj, já si to dám, neboj. Hej, do toho baráku nejdu. Ježišmarka, to je bedný, ono, co to tady je? Co to je? To je ten pičí barák. I tady jsme ho viděli, kurva. Komodit a spinkat a počurat se ještě před spaním, vole. To není tak. To je poserem. Ty krása. Já svali danou. Já tam nejdu, já mám bobky jak prase. Ej, já tam nejdu fakt, vole. Já to vidím do batenu.